Více. Natáčíš to? Jo. Více. Všechny vás zdravím, právě jsem přijela z Eurocampu, je to tady úplně skvělý, miluji to tady. Konečně mám džíny, jo? Konečně mám džíny. A tričko. Normální. Ne takový ty sračky, co jsem musela nosit na táboře. Dobrý zas, jo? Takže právě jsem tady se slečnou Chotovou venku. Slečnou Chotovou starší venku. Jsem super. Já nejsem starší, ona je mladší. Super skvělý. No tak mladší. Počkej, co děláš prdel? Ne. Aha. Sexy. A s mým myšákem. Vidíte to, všichni máte tašku přes rameno, akorát já jediná mám smyky. Vidíte to je sexy, že jo? Až to mám po sestřenici, jo. Co nám všem určitě nejvíc líbí. Takže A nemáme pivo. nemáme pivo. Zmrděčinský nám ho neprodali, protože nám není 15. A to je bylo nealkoholický. No prostě úplná katastrofa. A to bylo nealkoholický. Ale je to prodativé. Tak jako hele jo. My tam prostě přijdeme, se to tam navalíme. A oni nám neprodají pivo. Ty vole, oni ztrácejí sami korunky, ty vole. Jo. Kdyby nám ho prodali, tak už mají jako peněz, jo. Jackpot. Jackpot. Jo, dobrý. A já jsem zase namalovaná. A já taky.